Sál plný lidí, úsměvů a dobré nálady. To můžeme najít právě v Bulharech, když se zde koná výstava vín. A rozhodně se nejedná o výstavu první, ale již o 43. ročník. Proto jsme neváhali a popovídali si s členy místního zahrádkářského svazu o tom, jak probíhají přípravy, hodnocení a kdo jsou letošní šampioni v kategorii bílých, červených a růžových vín. Tato výstava je konaná v měsíci březnu, dříve to byla Josefovská, my jsme to trošku posunuli o týden později z toho důvodu, že vzorky malovinařů ještě nebyly víceméně připravené na to, nikdy se zakalili. Na hodnocení vzorku se podílí degustátoři jak z řad vinařů, kteří pracují s vínem, buď to jsou přímo výrobci vína, případně prodejci, anebo jsou to jenom nadšenci vinařství, kteří mají to jako koníček. Společně s ostatními členy výboru nějak se snažíme, aby tyhle ty akce měly nějaký význam, aby prostě dopadly dobře. Je to určité úsilí, samozřejmě je to hodně práce, ale to všichni, co dělají, dobrovolně mají. Tady je to výsledek všechny té činnosti, samozřejmě nejenom my, co děláme ve výboru, ale hlavně ti naši členové a nebo ti vinaři, ti ostatní lidé nám dávají vzorky, za což je třeba jim poděkovat, protože tady je ukázka. Oni mají šanci si ohodnotit svoje vína a zároveň my jsme rádi, že nám ty vzorky dávají. Jak to říkal můj předřečník, referent pro vinařství ve výboru, má funkci mimo tady tuhletu výboru v tom, tak právě tohle to je to nejlepší, co prostě můžeme od těch lidí získat. A jsme za to rádi. Zapojil se do toho sběru, nebo dodali nám vzorky na koš, 35 obcí, z toho byly 4 obce ze Slovenska, kde máme dlouholetou družbu s městem, Smolenice, ale ti okolitý obce se zapojovali do té naší činnosti takhle. A na této výstavě máme 131 zlatých medailí, 146 stříbrných a 121 bronzových. Z těch 479 vzorků to svědčí o tom, jak umí naši vinaři víno udělat. Další z úspěchů je, že jsme tady zapojili do této činnosti jak mladé lidi, tak starší, s tím, že prostě mají asi pocit, že s náma mohou něco podobného pracovat. Chce to, je to zájmu a chuti lidí. Mimo tyto akce jsme zkoušeli červencové noci pro občany a pro členy. Dále jsme dělali jednou zkoušku burčákobraní. No a pak děláme jiné kulturní akce s lidmi. Výstavu vín v Bulharech navštěvují lidé všech věkových kategorií. A nejen z Bulhar, ale i širokého okolí. Právě proto zde můžeme potkat i významné osobnosti veřejného života. Je to už asi 12. výstava vín, kterou absolvuji a vždycky na těch venkovských výstavách mě zaujímá to, jak ti lidé s jakým nadšením ty vzorky dávají, jak se to tady boduje, jak teď jako je tady v sále asi 350 lidí, jak všichni chutnají, jak se pěkně u toho vína baví a je to jednak ekonomickým přínosem pro ty svaz zahrádkařů, který to pořádá, ale je to současně obrovská propagace vín jako takových, poněvadž zde se nejsou přítomní jenom, bych řekl, návštěvníci z Bulhar, ale z celého širokého okolí, až z Brna a podobně. A pokud chodím po těch venkovských výstavách, tak vždycky je tam minimálně 50% těch, kteří nejsou z té vesnice, kteří přijdou zdaleka a podobně. A to si myslím, že to je na tom vínu to krásné, že takto spojuje lidi, navozuje dobrou náladu, poněvadž přestože pracuji v politice, tak po třetím, čtvrtém pohárku dobrého vína lidé zapomínají na svoje některé problémy a jsou k sobě milí a podobně. A kdo jsou šampioni letošní výstavy? To se dozvíme právě teď. Šampionem bílých vín se stalo vinařství Vican z Bulhar, respektive Mikulov, které vyhrálo s Tramínem výběr z rozhodnou roku 2015. Šampionem růžových vín se stalo vinařství Buriánkovi z Lohovca a šampionem červených vín svatovavřinecké od pana Pohla Jakuba z Kurdějova. Udělat z vinné révy šampiona výstavy není práce na pár hodin, ale promyšlený běh na dlouhou trať. Jak se dá takového úspěchu s vínem dosáhnout, nám prozradil vítěz kategorie bílých vín, pan Tomáš Vican. Vítězné víno je Tramín červený, je to velmi typický Tramín červený, kořenitý, krásná taková
jakoby dochuť růžičky, je velmi pitelný. My máme jednak krásnou trať pod Mušlovem, to je, když se zde Bulhar jede na Mikulov, taková celá ta stráň 20 hektarová nad mušlovskými rybníky, takže má výborný takový jako jihozápadní polohu, tak tam jsme ho nechali trošku déle. Redukovali jsme, musím říct si, dost i hrozný ve vinohradě právě proto, aby jsme měli takto plné extraktivní víno. Tady u toho vína je bezcukerný extrakt, tuším dokonce přes 30, což je poměrně, bych řekl, unikátní. No a pak jsme si s ním hráli, že ležel delší dobu na slupkách, na nic jsme každopádně nespěchali, nula chemie, no a pak jsme ho ještě nechali naležet, tuším asi 4 měsíce na akátovém sudu. A ten akátový sud, musím říct, udělal taky pěknou práci, že podpořil jako typickou odrůdovost a přidal do toho trošku takové jakoby vanilkové tóny, které jsou velmi v pozadí. Vůbec jakoby ten sud tam není, ale celkově tvoří, řekl bych, velmi dobrou harmonii. Získal nám nedávno zlato v Americe, tak toho jsme si taky cenili, no ale šampion Bulharek bude vždycky víc jak zlato v Americe v Novém Yorku.